Zdravím všechny pařny, tady je Michal nebo Dust. Vítejte u dalšího dílu z mé série gameplayů na hru The Binding of Isaac. A dáme si random, zrovna jsem dneska chtěl hrát Judice. Takže, momentálně v tuhle chvíli, kdy tohle video vidíte, tak já vůbec nejsem v Čechách. Už jsem to říkal u nějakých videí, ne, neříkal jsem to u žádných videí, u kterých byste to věděli ještě. Takže, jenom pro případ, kdybyste se divili, proč třeba náhodou neodepisuju na komentáře nebo něco takového. To znamená, že tady to video je přednatočený a celý tenhle týden, respektive příští, protože tohle vidíte v sobotu, tak tady nebudu, protože jdu lyžovat a tohle začíná naprosto nádherně. Home magic mushroom! A už máme červený slzy. Nádhera. Mám takový Isaac Gazem teďka, dalo by si říct, protože Magic Mushroom vám vynásobí damage 1,5, což je naprosto úžasný core u Judase, který už tak sám o sobě má násobitel damage 35%, ale začíná jenom s jedním červeným srdcem. A máme i Book of Belial, takže náš damage teďka bude úplně skrz střechu. Vidíte to? Takový velký slzy na prvním patře, to se moc často nestává. Teďka jenom opatrně, abych se zbytečně nenechal trefit, i když to zase tolik nevadí. Vememe si Cube of Meat. Rád bych se dostal do tam té modré skály a získal to srdíčko, ale nemám žádný bomby, takže se nedá nic dělat. A jdeme dál, taky nám Magic Mushroom samozřejmě přidala srdíčko, jak si můžete všimnout. Teďka už potřebuji jenom nějaký range up a fire rate a mám vystaráno na poměrně slušně dlouhou dobu s Judisem. Joker? Ne. Two of Spades vynásobí naše klíče, to zatím nepotřebujeme. Ah, sakra, blbej pavouk. Ale měli bychom mít na jednu ránu Flatpenny, ta je super. Z druhou stranu, vždycky když seberete cent, tak máte 50% šanci, že se vedle toho centu objeví klíč a vy ho budete moct sebrat. Jo, já nepoužiju Two of Spades ještě teďka. D20 se poslední dobou objevuje vážně hodně. Když použijete Two of Spades, když máte 0 klíčů, tak vám to hodí 2 klíče. Víte co? Já zkusím... Ne, já stejně nechci používat tu D20 na ty peníze, které by tam mohly být, protože chci spousta klíčů. Takže půjdeme nejdřív na bosse. Použijeme tohle z toho. A tohle spawnuje mouchy. Wow, to umírá poměrně dost rychle. Takže bychom měli mít Devil Room, a taky že máme. Vezmeme si tohle z toho, to nám přidá ještě 0,3 damage. A taky nám to dá život. Podíváme se, co nám nabízí tady chlapec. Mark nám přidává taky 1 damage. A taky rychlost ještě 30. Nebo 0,3 koeficient, respektive a jedno modrý srdce. Takže my teďka máme takový nehorázný damage. A Blood Rage si rozhodně nevemu. Ještě z Book of Belial, i když Book of Belial, její efekt se snižuje, čím víc máte damage. Takže postupně, protože tam jsou nějaký násobitelé, respektive tam jsou nějaký mocniny, který tam pracují v tom. Takže její efekt se zmenšuje, čím vlastně je postupujete ve hře a máte víc damage. To je jenom... Na sakra! To jsem teda neměl dostat damage žádný, to mě mrzí. Podíváme se asi do knihovny, proč ne, i když to bylo zbytečný vlastně. Ale dostaneme z toho klíč, protože vím, že Book of Belial bych v této fázi asi za nic nevměnil. Teďka jsou dvě možný místa na Secret Room a já nemám tušení, ve kterém může být, takže zkusím tohle. A je tady. Paráda. A je tady. Co to je za ran? To je naprosto neuvěřitelný. Naprosto neuvěřitelný. Liver, raw liver nám prostě dá dvě červený srdíčka. Jako kdyby se nechumelilo. To je naprosto úžasný. Jediný, co jsme zatím dostali stupidního, je D20 a to vlastně aspoň
když ji mám, tak ji použiju tady na to srdce. Nastane se z toho cent a dostaneme klíč. Tak i to nám vyšlo. Tak, to je dobrý. Ještě pořád jsem nepoužil Trio of Spades. Pravděpodobně předtím, než jsem vyplejtval jakýkoliv klíče na tomhle patře, tak jsem měl Trio of Spades použít. Ale já pořád čekám na to, až dostanu ten Secret Room a najdu tam těch spousty peněz, což se rovná tedy spousta klíčům. Tak pojď, další. Sebrali jsme zatím vůbec cent s tou flatpenny, který by nám nedal ten klíč? Já si myslím, že ani snad ne. Naše slzy jsou teda naprosto monstrózní na tuhle fázi hry. Naprosto monstrózní. Wow. Se mi nějak vyhnul tam. Tak, na dvě rány. Všechno máme extrémně rychle zabitý. A půjdeme rovnou na mose, nemá cenu čekat. Pravděpodobně. Tak. I píp dostává. A opatrně. No, pořád mám ještě tu. Pořád mám ještě... Jak si ji nadává? Cube of Meat. Takže nějaká lehká ochrana. Ochrana tam je. Opatrně. Tak. Paráda. Ten je mrtvej. Shot speeda rozhodně nechceme. Takže to je první vážně špatný item, který jsme dostali, ale nějak mě to nemusí mrzet, si myslím, se všema těma dobrýma, který máme totiž. I tady tu mouchu máme na dvě rány. Wow. Wow. A já nemám bombu. Sakra. Ale tady z tý bychom mohli dostat možná z Envy nějakou bombu, i když většinou je to spíš taková ta troll bomba. Tak. Tý modrý se budeme věnovat až nakonec, protože z tý padají itemy, konkrétně Forever Alone, a i když to není žádný extra item, tak se hodí. A navíc se roztrojuje. To znamená, že je trošku složitější s ní bojovat, ale s tou naší damage to není zdaleka zas tak hrozný, jak by to mělo být, teda mohlo být. A my jsme to zvládli bez damage. Je dobrý počin. Já jsem to říkal, že dostaneme troll bombu z toho. A OK. Za chvíli možná bude na čase použít Trio of Spades. Možná už rovnou teďka, předtím než půjdu do obchodu asi. Tyjo, na jednu ránu? Vidíte to, jo? To mluví samo za sebe. Předtím než půjdu do obchodu a do treasure roomu, tak jí pravděpodobně použiju. Tak. To bylo jen tak, tak. OK. 16 klíčů je fajn. Tady máme pilulku, kterou si vemu. Uvidíme, co to bude. Tears Down, to je špatný. Já jsem... nechtěl, aby to byla Tears Down. Řeknu vám to takhle. Nemáme bomby, takže třeba tady bude bomba. A není tady bomba, je tady... úplně zbytečná věc. Takže... tohle bylo špatný patro. A bohužel zase nemám bombu, takže si můžu jít trhnout nohou leda tak. Což se mi vůbec nelíbí, protože bych chtěl tu modrou skálu. No jo. Tak jdeme do dalšího patra. Tady nás už nic pěkného nečeká. Tím jsem si celkem jistý. Tak tenhle by měl umřít v pohodě. A co ty? Na dvě rány? No jo. Nepotřebuju, i kdybych chtěl, tak se tam nedostanu. Ale tebe bych si pravděpodobně zahrál. Kdybych měl bomby teda. Ale jelikož bomby nemám, tak si můžu jenom trhnout. No, půjdeme zase rovnou na bose. Protože samozřejmě chceme co největší. Tenhle možná dokonce ani nestřílí, pokud se nemýlím. Jo, ten jenom spawnuje otravný nepřátel, ale oni nejsou ani tak otravný. Víte, Book of Belial už nám nepřidává tolik damage. Musím si dávat hlavně pozor na ty mouchy, který... wow. Těch je. Na ty mouchy, který střílej slzy. Tak já myslím, že tam tu jsem hned zabil.
respawnul. Jsi taky mrtvej. Teďka bychom měli mít polovinu. A stali jsme ho. Paráda, takže nemusíme zacházet do té složitý matiky. Staneme když tady Tears Down. Nechceme. Chceme tohle. Matchstick. Větší šance na bomby. To by nemuselo být úplně špatný, co? V naší situaci. Zabijeme Krampusem, který nám ještě zvýší damage. Teda on nám sám o sobě nezvýší damage. Lamp of Call nám zvýší damage za každý frame, který stráví na obrazovce. Dostaneme bonusových 0,14 damage, teda slza za každý frame, který stráví na obrazovce. Ne za každý frame, který strávím já. Takže by bylo hodně dobrý mít tu... Ne, to bylo jen tak. Hodně dobrý by mělo mít nějaký range up. Dostat z někoho. Paráda. To jsou dvě bomby. Já si možná tady na to patro nechám matchstick jenom, protože těch pár bomb potřebuju. A nechám tady všechny penízky válet. A pak se pro ně vrátím. Tak s tou flat penny. No tak. Dobrý. Tady z toho dostaneme taky bombu. Co je tohle? Wheel of Fortune. Mně se nechce moc plejtvat peněze, abych se přiznal. Ale máme tři bomby, takže pro tebe si asi vlezu, Demon Baby. Ale ještě uvidím. To bylo jen tak tak. Jak mám tu krabici? Teda já ji nemám, já jsem krabice. To vypadá velice, velice groteskně. Co nás čeká? Ještě nás čeká obchod, do kterého zatím nepůjdu, protože zatím na to nemám ty peníze. A... Do toho taky nešlo, můžeme mít nějaký matrix, nyní. Mně se nechce přijít o ty modrý srdíčka totiž. Což si myslím, že je celku pochopitelný, nebo ne? Ale teďka máme o důvod víc. Zahrát si... tak tohle je důvod, proč použít bombu. Ale máme o důvod víc navštívit Demon Baby. Protože... jdi pryč ode mě. Ne, mě zachránila Cube of Meat. Nítek, Cube of Meat, dobrá. Protože Cube of Meat nám sundá naše... on ještě na mě byl rozeběhnutý od předtím. To by se nemělo počítat, protože tomu prvotnímu jsem uhnul. Demon Baby nám ubere samozřejmě jenom červený srdíčka, my se potom budeme moc dostat do toho Mob Trap Roomu. A tohle je Dynamite. Takže když to uděláte chytře, tak se můžete dostat do Secret Roomu i takhle. Protože když s kamikazem běžíte do zdi, tak nebojte se, já si kamikaze nenechám, ale když s kamikazem běžíte do zdi, tak nedostanete damage, když ho použijete, z nějakého důvodu. Nejsem si vůbec jistý, proč to jak funguje. Typoval bych samozřejmě, že je to nějaká chyba ve hře. Já jsem říkal, že použiju Two of Spades předtím, než půjdu tam, co? Tak, ušetřili další bombu. Vidíte, rovnou pravděpodobně můžu udělat tohle, když už jsem tady, a darovat mu nějaký ze svých drahocenných srdcí. Tak co, dostanu od tebe něco? Dostal jsem. Demon Baby. To mi nevadí, já ho mám rád. Někteří ho nemusí. Já ho mám rád, střílí samo, když je blízko u nepřítele. A to mi celkem vyhovuje, protože se o něj nemusím starat. Tak počkáme na ten boss change room, půjdeme až až z Book of Belial. A půjdeme teďka sem. Deadsky. Tak ten absolutně k ničemu nepotřebujeme. Protože já si myslím, dokonce, i když možná tam nějaká šance je, že nám Decký otevře obchod? Je? Já nevím.
Ale tady jsem mohl ještě sakra použít kamikáze, abych se dostal k týdle, k tomuhle klíči. Nevadí, stejně nemám 15 centů, to znamená, že tam nebudu líst, pokud samozřejmě nedostanu 1 cent tady v tom boss challenge roomu. To dá rozum, dáme si zpátky naší drahocenou Book of the Isle, i když si skoro myslím, že ji můžeme za něco vyměnit už pomalu, ale decky ani kamikáze to pravděpodobně nebudou. Co je tady? Range up je přesně to, co jsem chtěl. Mimochodem, pozor. Když použijete Book of Belial, jo, jak jsem ji teďka použil já, tak on se na chvilku zastaví čas. A když se na chvilku zastaví, nebo respektive když ji použijete hned na začátku tohohle pokoje, hned potom, co vezmete ten item, tak se vám tam spawnou obě dvě vlny naráz. Jo, jak Monstro, tak Larry Jr., protože se zastaví ten čas. A ono to znamená, že prostě Isaac, znáte, to je plný chyb, takže se tam spustí víc vln najednou. Potřebuji ještě něco tady na tom patře, nepotřebuji, akorát ty srdíčka teda samozřejmě, tam to Wheel of Fortune tam můžu nechat. A já mám vlastně ten, já mám vlastně 15 centíků, úplně bych na to zapomněl, takže si uděláme pár dalších klíčů. Já myslím, že už jsme celkem vybaveni až do konce hry, co se klíčů týče, možná dokonce i co se týče damage. A tady to je dobrý, sice bych si samozřejmě rád koupil to modrý srdíčko, zvlášť když je ve slevě, ale Mom's Purse je něco naprosto úžasného. On je to takový strašně podceňovaný item, mi přijde, jo? Protože moc lidí to nevidí jako skvělou věc, ale věřte mi, Mom's Purse je skvělá věc. Můžete mít dva trinkety najednou, a kdo by samozřejmě nechtěl mít dva trinkety najednou. Takže si můžu vzít matchstick, což by mělo teoreticky vyřešit náš problém nedostatku bomb. Můžu si vzít i to Wheel of Fortune a jsem vybavený úplně na všech frontách a jdu do dalšího patra, ještě se napiju. Tak jo, přeskočíme tady vinětu, je to jednoduchý patro, teda depths respektive. A dosáhne tam? No jo, dosáhne. Tak to je paráda. No tak. Fajn. Vezmeme si tohle. V podstatě jsem si to chtěl vzít jenom kvůli tomu klíči, dalo by se říct. I když na druhou stranu je fakt, že klíče už... Wow, já se do toho přímo naběhl, že klíče už nepotřebuju moc. Chariot. Nesmrtelnost, což je dobrý, nesmrtelnost mám vždycky rád. A tenhle už by měl umřít, tak paráda. Další klíč, no jo. Takových klíčů z toho dostáváme. Tak tohle bude muset být, už se mi to skoro podařilo vymanévrovat. Bohužel ne úplně, stojí mi to za to. Liberty Cap. No tak asi mi to za to v podstatě stalo, no myslím, že Liberty Cap nám dá víc těch, nebo nám zvětší šanci na to, že se nám dropne pilulka, což by nemuselo být vůbec špatný. Tak, zabijeme tebe. Otázka. Použiju, no teď když je tam ta pilulka, tak musím. Protože tu chci. A dokonce jsme objevili i náhodný ten další pilule. A bomba, samozřejmě, protože máme matchstick. Tak, co je tady ta? Friends till the end. Fajn. A co je tady ta? Guppy's head. Asi zůstaneme u tohohle. Telepills. No věda, tak jsem to měl použít až u toho Curse Roomu. Zatím si necháme Book of Belial, i když ty mouchy budou dávat poměrně dost damage. A tohle je taky pěkný. Spousta klíčů a tohle do Curse Roomu pravděpodobně půjdeme. Ale až potom, co doboju tohle patro, by byl můj plán. Samozřejmě všechny mouchy se zničí o to. Úžasný.
Flint Penny nechceme, nebo ne, že bychom ji nechtěli, spíš ji nepotřebujeme než cokoliv jiného. A vezmeme si tady ten chariot, ten mám radši. Tak. Haha. Dobrý, já myslím, že teďka nám hodně pomáhá ta Demon Baby. I když oni nejsou žádná velká hrozba, teda v podstatě ne žádná velká, nejsou žádná hrozba ty najti. Ale Demon Baby rozhodně pomáhá, to ne, že ne. Co máme v Treasure Roomu? Holy Water rozhodně nechci, to je daleko horší ten item mít, než ho nemít. Proměnilo by našeho familiara v Brother Bowby, mimo jiné, jako takovej vedlejší efekt. Aha, teď se mi povedla ta taktika, kterou jsem chtěl použít předtím, ale nepovedla se. Umřete, Gloubeni. Podíváme se, co je tady. A ježiš, já jsem neměl brát ty srdíčka. Já jsem trotl. Arrange down. Tak to je zlý. To je zlý. Nevadí. Máme další dvě bomby z toho, takže to se rozhodně vyplatilo. A co bude můj plán s těma modrýma srdcema? Jak si jich ochráním co nejvíc? Tak jedna možnost je nejít do Curse Roomu, samozřejmě. Což jako možnost se mi moc nelíbí. Druhá možnost je použít Chariot kartu na to, abychom si svoje srdce ochránili, což možná udělám. Ale nejsem si úplně jistý. A Bombzar Key, to je velice špatný. To je poměrně dost zlý. Já jsem se tyhle ty pilulky obával. A doufal jsem, že nepřijde. Ale ona bohužel přišla. Jak jste si mohli všimnout. Tak, od tebe pryč. Zas na druhou stranu, když máme tu safety cap, tak, nenech se trefit tamhle tím. Když máme tu safety cap, tak je celkem solidní šance, že tu pilulku dostaneme znova. A tudíž to budeme moc obrátit zpátky. Common cold a 25 centů. To je dilema, ne. Půjdeme radši do Curse Roomu. Nebudeme tohle brát. Rozhodně, co ale potřebuju, je ta Flat Penny. Protože máme málo klíčů. Takže si vemu Flat Penny, pravděpodobně místo Matchsticku, protože 36 bomb je poměrně dostatek. A já se s nima dokonce kouknu, jestli tady někde nemáme ten. No, nepoužiju Chariot kartu na to, a to je pravděpodobně moc cena. Vida! Dvě modrý srdíčka jsme z toho zpátky dostali, nebo v podstatě jedno, dalo by se říct. Takže víme, že tamhle není. Ten Secret Room, tak se podíváme sem. Tady taky není, což jsem si naprosto upřímně myslel. Nemůže být vlevo od bosse Secret Room, ale nad ním, nad boss roomem bejt může. Ale taky by mohl být tady samozřejmě. Další možnost. Tady není. Tak tady. Tady taky není. Takže ještě jedna možnost je tamhle vlevo. Nevím, proč jsem se tam nepodíval už předtím. Tamhle mezi tím, no aspoň to budu moc projít na druhou stranu, když nic jinýho. Ale máme 3 centy, 3 centy bomb a 3 klíče. To je velice pěkný číslo. Trojka dokonce moje nejoblíbenější. OK. No tak tady nestratíme bombu aspoň, když nic jinýho. Když se koukneme, protože ji získáme zpátky z toho. Takže by byl nad tím treasure roomem ještě. Taky může být tady. Což
mi nepřijde. Nad Treasure Roomem může být. A pak ještě může být nad obchodem, to je taky možnost. A to je poslední místo, kam se podívám, protože už tady trávíme zbytečně moc času na tomhle patře. A je tady. Fajn. A proměníme se v Blue Baby, když umřeme. Proč ne? I když doufám, že když umřu, tak ne na Isaacovi nebo Blue Baby, protože by bylo pekelně zabít, jenom pekelně těžký zabít. Jenom se třema modrýma srdcema, pokud bychom neměli něco jako wafer. Což by bylo dobrý. Ah, Necropolis. Oh, shit. No, ale pořád tady v tom pokoji ztratit jenom jedno srdce není nic zas tak hroznýho. Tak. Dobrý. Všichni umřeli. Bohužel škoda je, že to bylo modrý srdce a ne červený, protože modrý se daleko hůř jak se tomu říká, daleko hůř získávají zpátky. Ale to se nedá nic dělat. A to jsme ho zabili poměrně rychle. Isaac je dobrý ten, dobrý familiar. Bo já ho mám rád. Jo, tam nechci chodit. Protože mám jenom 3 klíče. Což je samozřejmě ne úplně dobrý. Skoro bych řekl, že je to až poměrně dost zlý. Protože z 36 klíčů na 3 klíče. Ale. Ona to Flatpenny vrátí zase do normálu, si myslím. Dřív nebo později. Doufám, že dřív teda. A nebo se to vrátí do normálu nějakou pilulkou. Což přemýšlím, jestli bych ji vůbec použil. Vlastně, když se nad tím tak zamýšlím. Protože... jsem tomu málem neuhnul. Protože kdybych ji použil, tak bych měl zase málo těch samozřejmě. Málo bomb. A mít hodně bomb je taky dobrý. Taky není nic, co by člověk měl podceňovat. Tak, zkusíme... Podařilo se nám ho přechytračit, i když to nebylo moc přechytračné. Já jsem vůbec nemluvil o tom, co dělá Little Gish, co? Kterýho jsme dostali z velkého Gishe. Tak ten má šanci, že když někoho trefí, tak ho zpomalí. A taky samozřejmě dává nějaký damage, aspoň když nic jiného. Sice je poměrně malej, ale aspoň nějaký. Uvítal bych Arcade, teda na tomhle patře. To rozhodně. Protože se potřebuju zbavit srdcí, abych mohl jít do toho boss change roomu. Tady není. Tady taky není, ale tam by to bylo fakt pěkný, kdyby to bylo. Protože bych mohl do toho boss change roomu. Já myslím, že bude tady pod náma teďka, jak jsme. To by pravděpodobně dávalo největší smysl. Asi se do té zlatý truhly podívám. Ale... Ne, já se nechám trefit tou mrchou. To není ani, že by on na mě nějak skočil a bylo to těžký mu uhnout. Já jsem se prostě do něj naběhnul. Naprosto bez skrupulí. K té bombě se nedostanu. Pokud najednou z ničeho nic nezvlítnu, tak vypadá to, že tady na tom patře vyplejt vám naprosto všechny dosavadní klíče, který mám. Tak. Umři. Isaac's Fork nechceme. Tak jo, co je tady? Úplně k ničemu věci. Úplně k ničemu věci. Pak půjdeme i do toho Curse Roomu, proč ne? No věda, tak jsme na tom nestratili srdíčko. Aspoň. Ani nevydělali. Ale to je v podstatě úspěch. Dalo by se říct. A použijeme tu bombu tady. A wow, tam taky. Já jsem vlastně říkal, že je tam vedle nás, co? Tak, tohle je pěkný, to se mi líbí. Co je tady, ta tu ještě neznáme, jo? Nějaká pilulka, kterou neznám. Je zvláštní. A bad trip. To je dokonce špatný. Já jsem teda doufal, že to nebude bad trip. Ale byl to on.
Byl to on, mám spér, nechci. Pořád Book of Belial, i když cítím, že Book of Belial už hodně pokulhává, ale pořád nějaký ten damage samozřejmě přidává, já to říká to strašně, nebo ne strašně, ale já to možná zbytečně moc zveličuju, to jak ten její efekt zmenšuje, ale vážně se ten její efekt v průběhu času poměru té vaší celkový damage, nebo ne poměru té vaší celkový damage, to se snižuje vždycky, ale celkově v absolutní hodnotě se taky snižuje. Takže zkusíme z tebe získat něco. Doufám, že to nebude žebřík, je to HP upgrade, tak to je vždycky pěkný vidět. A jo, ještě máme tady vlastně tady to. Secret room. A je tady. No jo, jenom tři ubohý a ani jeden klíč. Ha. No jo, co se dá dělat. Musíme jít dál s zvednutou hlavou. A za chvíli, eventuálně, by se nám možná mohlo povíst, že se z těch všech... A, tohle je dobrá máma. Protože tahle máma neto. Nespawnuje nepřátelé. A jediný, čemu se musíme vyhýbat, je ty její výstupky. Takže já si budu dávat pozor, aby mi nějaký z nich zbytečně netrefil. Sakra. Zrovna jsem usnul na vavřínech. Ne, takhle ztratit tolik věcí. Nevadí. Nevadí, nevadí, no trošku vadí. Ale nedá se nic dělat, jdeme, 13 tisíc nečeká, shot speed up nechceme, chceme si nechat Liberty Cap nebo Flat Penny. Asi spíš radši Flat Penny, ne? Když Liberty Cap zase samozřejmě je tam ta šance, že nám to dá tu pilulku, že jo, tím pádem logicky by to ve výsledku fungovalo úplně stejně jako ta Flat Penny. Ale já si myslím, že tohle je takový bezpečnější, vidíte? Už teďka na tom vyděláváme. Samozřejmě by bylo pěkný. O ne, já se na sebe strčím. Sakra. By bylo pěkný. Něco by bylo pěkný rozhodně, ale už si nedokážu vzpomenout za boha, co by pěkný bylo. Pravděpodobně najít někde secret room a spousta dalších klíčů. To by bylo hodně pěkný. Ale teďka potřebuju hlavně srdce. Já jsem měl počkat, no i když to nevadí. To je co? Oh, Judas's Tank. To by mohlo být dobrý. Takže to si vemu místo Flat Penny na bose. A budu doufat, že dostaneme Devil Room. A Judas's Tank, co dělá, je, že všechny díly s Ďáblem jsou jenom za jedno červený srdíčko. Pokud ale ten díl s Ďáblem je za modrý srdce, tak je to pořád za tři červený. To se nemění. Tak, ou, oh, ne, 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 uf. Už mě to stálo takové životy. Ještě toho trochu. Tak, já jsem doufal, že už ho zničím, abych ho mohl proběhnout. Tohle je taky mrtvej, já si vemu zpátky svoji Flat Penny a Polaroid. A budu doufat, že někde splaším polovinu červeného srdce. To by bylo velice, velice výhodný pro nás, protože potom bychom dostali 5-sekundovou nesmrtelnost Polaroidu na konci svého života. A to je vždycky fajn, samozřejmě. A Gish odvádí solidní práci. Sice to není samozřejmě 100% to, že ho to zpomalí, ale ta šance je celkem solidní, jak si můžete všimnout. A Magician naváděný střel je na pokoj. Tak to asi taky nějak zvlášť přímo extrémně nepotřebuju. Koukneme, jestli tady není ten. Je tady. Chlapec. Novida. A dostaneme z toho dva klíče. To je za to, že z toho minulého jsme nedostali ještě ani jeden. Ale aby se to vyrovnalo, tak bychom vlastně celkově museli dostat tady z toho všechny tři. Aby to bylo opravdu půl na půl. Ale to asi nemůžu po Isaacovi žádat. Nejsem si jistý, jestli se mi to vůbec někdy stalo, že bych
ze všech 3 centů dostal klíč, když jsem měl flat penny. Klidně je možný, že ani... A co dělám, teď máme cube of meat. Ne! Ještě, že mám mark a jsme tak rychlí. Takže tady to určitě chceme, vylezu a zalezu, zvýším rádius výbuchu bomby. Vidíš, zničím víc skal, který by potenciálně mohly být modrý skály s modrýma srdíčkama. Proto se to většinou dělá. Wow, tak tenhle byl celkem solidní, si myslím, ne? Ten byl skoro do sbírky teda, tenhle dodge. Dostaneme z toho půlku červeného? Co ty na to? Nebo... Ne. Žádný klíč nebude, evidentně. A dva nepříjemný Geminiové. Dva blíženci. Tak na ně použijeme Book of Belial. Naštěstí... Teda teď už ne, jo, pořád. Střílej aspoň naraz, ty malý, když nic jinýho. Takže jsem se mohl obou těm slzám vyhýbat v podstatě úplně na stejno. A myslím si, že z nich dostaneme modrý srdce, pokud se nemýlim. Mělo by to tak být. Jo, dostaneme ho. A telepils... Tu vůbec nepotřebuju, leda kdybych se dostal do nějaký nebezpečný situace. Tak to by se možná hodilo. Tohle skoro zabil jenom ten. Samo o sobě Demon Baby. Což je od něj pěkný. Jo, my už jsme tady dostali damage do černých srdcí na tomhle patře, co? To znamená, že nás tady pravděpodobně žádný Devil Room nečeká. Tak zpomal ho, já je zabiju pěkně postupně. Protože jich tady nechci mít milion. Dobrý, tak, fajn, ještě pořád máme šanci jako na ten Devil Room, to ne, že ne. Ale nedostaneme ho, máme HP upgrade, ale máme i polovinu červeného srdíčka. Což je taky poměrně zásadní věc. Ha, co mě trefil, jo, mě trefil ten. Ach jo, já už jsem sem neměl líst. Měl jsem jít do dalšího patra. Přestaň. Tak. V tomhle je Demon Baby poměrně otravný, zase na druhou stranu. Ale já se snažím najít knihovnu, proto chci tohle patro prozkoumat pokud možno úplně celý. Protože myslím, že ještě tak jedna, dvě knihovny a všechny naše knihovny další potom budou obsahovat... A, super. Budou obsahovat itemy. Což je samozřejmě velice, velice dobrý a výhodný. Ale asi to nebude tady na tom patře, jak to tak vypadá. Tak Demon Baby ho zabije. A no, tady to taky může zabít vlastně. Je od něj pěkný. Začínáme dohánět ten náš klíčový deficit. A jelikož jsem tady získal červený srdce, tak se podíváme do toho Curse Roomu. Trošku se odvážem, ne? A jsou tam pavoučci. Oh yeah, ty jsem si přál. To červený celý si vememe a to poloviční červený tam necháme, protože to je nám v podstatě úplně k ničemu. Rozhodně naší situaci nezlepší, protože tady všechno dává celý srdce damage, jenom by nám přihoršilo. Protože ve finální fázi našeho života, kdybychom byli jenom na půl srdíčku, tak dostaneme nesmrtelnost Plodidu na 5 sekund, ale kdybychom samozřejmě byli na celém srdíčku, tak tu nesmrtelnost nedostaneme. Logicky. Tak. Dobrý, zabijeme tebe. A teďka, co s tebou? Asi tohle. Jo, ty vlastně lítáš. Já jsem blbej. Modrý srdce. Úplně náhodný. Ale o to víc potěší. Tak. Giš odvádí vážně dobrou práci. Akorát na něj nemůžete spolehat úplně pořád, jak si můžete všimnout. Ne vždycky ho zpomalí. I když do něj střílí o 106. Tak doděláme i toho chargera. Tohle je přesně takový srdíčko, jsem chtěl vidět. Fred je mrtvej, druhý Fred, není mrtvej, jsem ho nestihl zabít. Tak, je mrtvej.
Jaký je náš plán? Teď mě myslím možná i zachránil Little Gish, protože já bych určitě nestihl zareagovat, jelikož jsem se moc nesoustředil, protože jsem přemýšlel nad tím, jaký je náš plán, jestli chci jít na Ďábla, nebo jestli chci jít na Isaaca. A přemýšlel jsem, že možná půjdu spíš na Ďábla. Už jsme tam na něm dlouho nebyli, lidi si o to občas říkají, takže to zkusíme. Ale moc to nevidím, že bychom tam jako vytvářeli nějaký zázraky. Nějak... Tak, tam jsem něco zničil, něco úplně náhodného. Což mě potěšilo dvojnásob. Wow, andílek strážníček. A to vypadá to jak zadky chvíli, když to vždycky na chvíli, když to, než to vyleze z té země. Tak zabijeme zadky a můžeme jít na Idlibs. Problém s Idlibs je, že myslím, že jelikož nám nedává na kontakt damage, tak my mu nemůžeme dát na kontakt damage tím. Jo, už nepoužívám Book of Belial. Nemůžeme dát... A viděli jste to? On vyskočil a já tím, že jsem použil Book of Belial, tak... Nebo možná byl zpomalený Gishem. To by asi dávalo větší smysl. Já jsem si myslel, že tím, že jsem zastavil čas a... já jsem blbej. A to jsem věděl, že se to stane a bylo to úplně zbytečný, protože bojovat s nima je celkem jednoduchý. No, jestli jsem to někdy měl použít, tak teď pravděpodobně. A to jsem zrovna akorát nepoužil. Ach jo. Ale přijít o jedno modrý srdíčko není zas takovej extrémně velký problém. Je to samozřejmě nepříjemný, ale není to nic, s čím by se nedalo žít. Tak. A ten by měl být taky poměrně rychle mrtvej. Duke of Flies, takže byl. Nevím, jestli tam to byla akorát zpomalená černá moucha, nebo jestli to byla červená zpomalená. Každopádně nám nic neudělala. Fuck. Jdi pryč. Ne, já jsem zrovna... Skoro jsem do toho vlez zrovna. Naštěstí... Ne! Bollocks. To byla smolka. A dostaneme zase náhodný další modrý srdce. A tady to jsou dveře do Shoalu. Já tady vybouchnu skálu, která se skrývá. Za ním jednou ta skála bude modrá a vy se všichni budete divit. A podívejte se, máme 21 klíčů, 21 bomb, teda 21 centů, 22 bomb a 12 klíčů. Takový pěkně symetrický je to. Líbí se mi. Já nevím kam, půjdeme dolů třeba. Tak tohle je pravděpodobně jeden z těch jednodušších, který tady dostaneme. Takže bych ho neměl zkazit. A tím zkazit myslím, že bych neměl dostat absolutně žádný damage. To už se klasifikuje jako zkažený, když nějaký damage dostanu. Tak, zabijeme. Je. Dostaneme z nich modrý, já myslím, že to nebyli šampioni, ne? Takže, ale červený je v téhle fázi úplně stejně užitečný jako modrý. Tak, tohle jsme zvládli bez škrábnutí, což je taky dobře. Protože Bloodshot Eyes jsou velice nepříjemný. A tady to by mělo být fajn. A dokonce nám to odhalilo Secret Room. Ten je hodný chlapec. A teď už by to mělo být poměrně jednoduchý, zvlášť když Gish ho takhle zpomalí a on se nikam nemůže hnout. Dvě bomby. A ne. Děkuju, nechci. Tady to je, můžeme se tady z těch pokojů vybombit? A můžeme. Tady v tom, s tímhle pokojem nechci mít nic společného. To je v Shoalu můj nejneoblíbenější pokoj tohle. Naprosto nesnáším. Podobně jako tady ten teda mimochodem. Takže, aby jsme zvýšili naše šance, tak ho přeběhneme. Velice rychle. Možná se tam budu muset vrátit. Ale... Aspoň vím, co mě tam čeká. Po případě... Wow! Já jsem úplně hrozně za to.
zazmatkoval, i když to je možná moc silný slovo. Ale nevěděl jsem, kam se mám hnout. Byl můj problém. Ještě jsou tady ty skály uprostřed. Jsou tady taky poměrně dobrý. Protože oni dost často vystřelí a ty skály to zblokujou za vás. Ha? Teda pro vás respektive. Můžeme... A já jsem náhodou zastřelil nějakýho... A zrovna když ho zabiju, tak ho musím zabít u sebe. Ale... Aspoň tamhle máme modrou skálu. Tak teďka doufám, že v ní nebude small rock. Pro po dlouhý době. A nebyl tam. Tak fajn, to modrý slidíčko se cení. Já jsem čekal, že tady nebude boss. Ale stejně jsem se sem vydal. A Maggie's Fate je nám... Úplně k ničemu. Ale úplně k ničemu. Jo, vlastně ostříme do něj. Já jsem... V jednu chvíli jsem si myslel, že je to ten, co zrcadlí vaše pohyby. Tak to bylo velice rychlé sestřelení. A to samý bych chtěl udělat aspoň s jedním z těch malejch. Což se skoro povedlo úplně dokonce. Možná i s tímhle ne. Stihnul si jednou zalejzrovat. Ale to pořád není zas tak hrozný. Giš odvádí extrémně dobrou práci. Teda Little Gish. Tady to by mohlo být taky dobrý. Probombíme se k tomu. Tak, snad to nezničíme. A zkusíme z toho vyhrabat nějaký modrý srdce. A třeba budeme mít štěstí. Nebo třeba získáme z toho i něco jiného. Nějaký dobrý trinket, Curved Horn třeba, nebo Cancer, nebo oboje respektive. To by bylo nejlepší asi. Moon karta. Tu nepotřebuju. Co si budem nalhávat. Možná to budu muset kolem toho vybouchnout. Aby ty itemy, který z toho vyskočí, nebyly všechny na jedné hromadě. Ale vypadá to, že s tím nebudeme mít problém, protože nám z toho žádný itemy nevyskakujou. A, jeda. Modrý srdce. To je fajn. To se mi líbí. Já jsem tam něco zatím nechal, ne? No, to je jedno. Necháme si Maggie's Fate v této fázi, je to vážně jedno. A já tam chci... tu druhou kartu. Můžete mi ji nabídnout? Two of Diamonds. Fajn, tak to použijeme. To znamená, že víc her na tomhle dostaneme. Což mi rozhodně nevadí. Protože já chci ty modrý srdce. Začíná to být pěkně otravný se tam k tomu dostávat, ale... Přes ten Rusted Key. Já si to asi tady trošku pomůžu a vybouchnu si to tady. Dobrý. Teď se mi hned líp dejchá. Rusted Key nedělá vůbec nic, ale mi teďka v zásadě... Zatím žádný trinket, který mi to nabídlo, mi nějak nepomůže v boji proti Ďáblovi. Takže... Dalo by se říct, že je to úplně jedno, co mám v ruce. Nechám si ale tu Flat Penny. Kdybych... Ej, když... To je mi taky jedno, jestli mám Flat Penny nebo ne. Ale... Chariot mi není jedno, jestli mám. Možná mi není ani jedno, jestli mám Ace of Spades vlastně. A možná ani, jestli mám... Ace of Spades a mám Spell. Protože mám Spell zvyšuje šanci na drop modrých srdcí. Asi jenom o 10%, ale... Pořád zvyšuje. Takže... Zkusíme... je zabít. Nebo se s tím... nemá cenu... trápit pravděpodobně. Asi se s tím nemá cenu trápit. Tak já budu poslouchat... sám sebe. A... shit, nebudu se s tím trápit. Já tyhle tak nesnáším. To je neskutečný naprosto, jaká je nesnáším. Tak stupidní nepřítel, to je hrozný. Tady to taky není teda jeden z těch příjemnějších pokojů. Takže jdeme pryč. A jelikož to byl poslední, tak je mi to úplně jedno. Tak já ho budu muset nějak odtamtud dostat. Pokud on se odtamtud nedostane, vypadá to, že on se odtamtud eventuálně dostane sám, tak... Ne!
Giši, teď jsi mi to trošku teda... Protože já jsem nečekal, že bude tak pomalý, jak byl. Tak to mi... Trošku teda mi to... Za to... Zkazil. Co to je za pokoje, pro boha, vidíte to? To je hrozný naprosto. Jak se s tím má člověk sakra vypořádat? Pravděpodobně jsem měl použít další bombu. Protože tohle... Je... fuck. Já nevím, proč jsem tu bombu nepoužil. Vypadá to, že... Nebo měl jsem použít chariot, já jsem blbej. Já si to pořád šetřím vždycky tyhle věci. A... Pak to takhle dopadá. Wow. Prosím, ne! Jo, my jsme vlastně blue baby ještě. A máme takových srdcí? Tak to je možná daleko lepší situace, než ta, ve které jsme byli předtím. Jediný problém je, že máme daleko, daleko, daleko menší damage. Daleko menší damage. Pořád nic hroznýho, ale daleko, daleko menší damage. Uvidíme, uvidíme, jak dopadne ten boj, no, s ďáblem. Ha, máme pekelně velkou hlavu teda. Ach, fuck, jak mě to trefilo, sakra. Jo, já nemám Polaroid ani. Já jsem lemra, to je neskutečný naprosto. Pojď, zalejzruj mě. Tady mě zalejzruj teďka. Tak, paráda. Teďka já do toho budu střílet z obou stran. Já jsem úplně zapomněl, že nemám Polaroid. Jsem si říkal, k čemu mi je Polaroid samozřejmě. Jelikož... To. Jdeme stejně sem. Ale nenechali jsme ho někde na tomhle patře? No jestli jo, tak já se tam stejně nevracím proto. Ach jo. Tak, použijeme ale Book of Belial, čímž samozřejmě ne, nic neriskuju, vlastně dalo by se říct. Nic zásadního použitím Book of Belial tady v této fázi boje neriskuju. Takže je to vážně úplně, úplně jedno. Vidíte, jeho slzy ke mně ani nedoletěj. Taková lama to je. Zkusíme to. A tohle by mohlo být... Tohle by mohlo být klíčový, když se nenechám trefit samozřejmě tím laserem. Myslím ten Gish, že by mohl být klíčovej. A to jeho zpomalení. Pokud se mu podaří třeba trefit ten... tu nohu tím. Tak by to bylo vážně dobrý. Pak. Dobrý. No, ne moc dobrý teda. Spíš špatný, než dobrý, abych se přiznal. Tak. My jsme vyhráli. No tak to je neuvěřitelný. Já mám z toho tak dobrý pocit. Sice jsem na konci dost mlčel, ale to bylo, protože jsem se soustředil. No tak, jestli si něco zaslouží like, tak si myslím, že tohle. Neváhejte ho tam hodit, mě to určitě potěší, vás taky, Isaaca taky. Hoďte odběr, pokud ho u mě ještě nemáte. Já vám moc děkuju, že jste se dívali na dnešní video. A uvidíme se příště. Mějte se.